Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks, dneska s katolickým knězem, profesorem Univerzity Karlovy a držitelem prestižní Templetonovy ceny, monsignorem Tomášem Halíkem. Dobrý den. Dobrý den. Jinak na konci rozhovoru pro vás posluchače drobný dárek od partnera tohoto dílu od Audiotéky. A já už se vrhnu rovnou do toho našeho rozhovoru. A já bych se vás chtěl zeptat, kde vlastně v té dnešní složitý covidové době brát naději? Tak já vám nejdřív připím vaším oblíbeným zeleným čajem, který jste pořádal, jo, tady ze zasněžené Prahy. Víte, na tohle to asi není nějaká jednoznačná odpověď. Já myslím, že každý jsme v úplně jiné situaci a každý i jinak prožíváme tu covidovou dobu. Jsou lidi, pro kterou ta doba je strašně těžká. Já sám jsem si prošel tím covidem. Nemůžu to nikomu doporučit, i když to v mém případě nebylo tak jako strašně těžký, ale nepříjemný to bylo velmi. Jsou lidi, kteří na to umírají, že jsou lidi, kterým někdo odešel z rodiny důsledku covidu, ale jsou zase lidi, kteří díky tomu spoustu velmi dobrých věcí objevili. Já jsem nedávno se potkal s člověkem, který mě tak oslovil náhodou, on mě znal, já jsem ho neznal na ulici, a říkal, víte, pro mě je to vlastně báječná doba, protože já jsem nikdy měl tolik čas na svoji rodinu, na svoje děti a my jsme se teďka dohodli, že já pustím nějaký zaměstnání, že vlastně není tak strašně důležité, aby jsme měli tolik peněz, že se můžeme uskrovnit, ale daleko podstatně pro nás je to, že můžeme být spolu. Takže jsou lidi, kteří prožívají ponorkovou nemoc, že, protože jsou uzavřený se svojí rodinou. Jsou lidi, pro který je to dost zdrcující z hlediska ekonomického, že jsou lidi, kteří jsou sami a doléhá to na ně. Takže jak si každý je v trošku jiný situaci a každý taky má asi trochu jiný zdroje té naděje. Někdy člověk čerpá tu naději a sílu z těch blízkých přátel. Někdy se nám otevře, protože člověk právě docení ty věci, které nemá. Nemá tak snadno k dispozici, takže já myslím, že třeba v době, kdy jsme odříznutí od té kultury v podobě divadel a kin a koncert síní, takže lidi třeba objevují kulturu na těch dostupných zdrojích, že si víc čtou anebo se dívají na nějaký kvalitní filmy a to jim dává nějakou inspiraci. Jsou lidi, kteří objevují tu hloubku duchovního života, meditace, s těma já se snažím nějakým způsobem pracovat a povzbudit je. Tento týden vlastně vyšla studie WHO, která vlastně publikovala takový pro mě velmi jako zajímavý závěr, že asi 46% Čechů chodí dál s příznaky mezi ostatní lidi a ten důvod je, že preferují osobní svobodu nad ohledem před druhými nebo vlastně před ohleduplností. Tak jak se na to díváte a co byste řekl, že je zdrojem tady takového velkého čísla? Já myslím, že to není osobní svoboda, je to prostě nezodpovědnost, nevychovanost, nemravnost. Že? Ale 46% to je skoro každý druhý Čech, takže no, to je vlastně... Je to samozřejmě smutná věc. Svoji roli hrajou i určití politici, kteří povzbuzují lidi k tomuhle, že teďka je mistrem Václav Klaus starší, že máme holé líce bez roušky. A takže to má taky dopad na lidi, no a potom jsou samozřejmě teďka je doba těch fake news na sociálních sítích a tam se prostě tolik těch blbostí. No a jsou lidi, kteří nejsou imunní vůči hlouposti, že a když to ještě navíc povzbuzuje jejich nezodpovědnost, lenost, neochotu prostě se v něčem omezit, no tak prostě ten výsledek je takový. Samozřejmě hraje roli i to chování vlády, která tak nám říká každou chvíli něco jiného. A víte, když i ze strany té vlády a těch
politických autorit. Někdo chce, abychom se omezili, tak lidé si říkají, no jak se omezuješ ty, že jak se chováš ty? Jsi ty pro mě morálně věrohodný člověk, nebo jsi člověk, který taky je proslulý tím, že ve všech věcech myslí spíš na sebe a na svůj prospěch, než skutečně na tu společnost. Takže aby někdo chtěl, a zejména politik, že aby chtěl po lidech nějaké sebeomezení, no tak to musí být člověk, který má nejen moc, ale má taky morální autoritu. No a jsou věci, v kterých vlastně ta moc tolik nesvede. Že? A tohle to je věc, kterou není možné vlastně řešit jenom mocensky, kontrolou, tresty. Tam je třeba ty lidi vlastně inspirovat, povzbudit, nějakým způsobem prostě ovlivnit to jejich chování. A oni na to musí svobodně odpovědět. No. Právě tady je třeba té morální autority. No, tu teda moc těch politiků v dnešní době u nás nemá. Já velmi souhlasím vlastně s tou myšlenkou, že velká část je asi nějaký selhání morálních elit, nejenom toho leadershipu vládního, ale vlastně celkově, protože mi přijde, že třeba když pozorují jiný země, jak se třeba i umělci vyjadřují, že třeba tvoří právě tak, aby inspirovali třeba k dodržování opatření, vznikají písničky a tak dále, tak vlastně u nás pár písniček vzniklo na začátku, ale pak docela dlouho klid a vlastně z málo míst jsem slyšel nějaký silný hlas, právě který by ten národ nějakým způsobem podržel a nějakým způsobem inspiroval třeba k tomu typu opatření dodržovat. Vy si myslíte, že zdroj tady té krize toho leadershipu nebo krize vůbec těch morálních elit? No tak, podívejme se na to, odkud se rekrutovaly ty mocenské elity, že jo, to je jedna věc, protože v českém prostředí je elita téměř prosté slovo, ale já se toho slova zastávám, to neznamená, že ten člověk je eo ipso lepší, když patří do elity, jsou různé druhy elity. Elita znamená člověk, který má nějakým způsobem, může ovlivňovat chování druhých lidí. Může to ovlivňovat mocensky, jsou mocenské elity, jsou finanční elity, no a potom jsou ty kulturně morální elity. Ty mocenské a finanční elity, část z nich se rekrutovala z docela podivných kruhů, že potom v roce 90 a mnozí tady ještě jsou, to byli ti lidé, které vlastně ta doba nebo ten převrat zastihl vlastně připravené. Protože to byli jediní lidé, kteří měli kapitál peněz, kapitál styků, kapitál informací a to byli lidi spojení prostě s tím minulým režimem, no a ty naskočili na to velmi rychle a z těch posledních komunistů se stali ti první kapitalisté. A naštěstí dneska i v té podnikatelské sféře už se trošku ta generace mění a jsou tam lidi, kteří jsou kulturní, kteří už si uvědomují to, že ta morálka není jenom, že to nejsou nějaká slova, ale že to prostě biosféra, v které může tam ekonomika žít a prosperovat. Takže jestli prostě bude tady takové morální klima, že si lidi nebudou moc věřit, že nebude platit dané slovo, tak prostě ta ekonomika bude cugrunde. Ta morálka to nejsou jenom, to není jako šlehačka na dortu, to je skutečně ta biosféra, v které ta demokracie může fungovat, ať v tom smyslu ekonomickém, nebo v tom smyslu politickém. Možná se trošičku lepší část té ekonomické elity, v té morální, v té politické elitě mocenské, to moc nevidím. Tam lidi, který bych si skutečně mohl vážit, tak bych asi spočítal na prstech jedné ruky. Ale no a samozřejmě i ta kulturní elita, ta elita vlivu, ta morální elita, by měla být slyšet v téhleté době. Já s tím opět souhlasím a já jsem vlastně přesně před tím rokem, někdy v tom březnu, tak jsem zažíval strašně silný pozitivní pocity, protože vlastně když udeřela ta první vlna, tak Češi si strašně moc pomáhali, vzniklo spoustu neziskových aktivit, lidi šili roušky, dávali sousedům zdarma, chodili na nákup seniorům
A vlastně Česko skončilo jako jeden ze států nejlépe na světě. Já jsem byl strašně hrdý na Česko a vlastně pro mě to bylo jedno z nejsilnějších období vůbec, který jsem v Česku zažil. A pak jsme vlastně jako postupně se dostali ke státu, který je jeden z nejhorších na světě. Tak jak vy si vysvětlujete tady tu změnu z toho best in covid v pozitivním k tomu best in covid vlastně nejhorším? Víte, my Češi umíme ty krátkodobý dramatický okamžiky. Já jsem jich ve svém již dlouhém životě zažil vlastně poměrně dost. Že já si velmi živě pamatuju na okupaci na rok 68, kdy se lidi chovali fantasticky, že odpověděli vlastně na to, na tu tragickou věc, která nás všechny strašně zasáhla, že ta noční okupace a prostě to zmarnění všech těch velkých nadějí, které jsme tenkrát měli, tak lidi na to odpovídali s humorem, že na ty ruský vojáky prostě neodpovídali násilím, odpovídali vlastně vtipem, humorem, byli nad tím a strašně si pomáhali v té době přeze všechny hranice. Těch skutečných kolaborantů byla hrstka. A i v tom roce 89, samozřejmě tam to nebylo tak dramatické, byly i v okamžiky, kdy jsme vlastně nevěděli, jestli prostě na nás pustí ty tanky a tu milici a tak dále. A lidi v té chvíli taky se chovali naprosto báječně, že? A ten převrat nebyl spojen s nějakým duchem pomsty, s nějakým násilím. To byla taková velká lidová fiesta. A takže my tyhle ty okamžiky asi jako národ umíme, ale bohužel nám to dlouho nevydrží. Jo, i když třeba byly povodně, že, tak se lidi chovali strašně dobře. Jo. Já jsem zažil tolik projevů solidarity. Když je skutečně živelná pohroma, tak lidi do těch charit dávají s ohromnou velkorysostí svoji pomoc. Když je opravdu zle, když nám opravdu teče do vod, tak alespoň chvíli jsme skvělí. Ale když to trvá nějak dlouho, tak prostě ta vytrvalost tady není. Takže vlastně my jsme čekali sprint a on to je maraton. Jo. A je to těžký ty věci udržet. Přesně tak. My jsme spíš sprinteři než maratonci. Já se ještě zeptám vlastně role církve v Čechách, protože vím, že v jiných státech jako církev sehrála velmi zásadní roli právě v tom vysvětlování lidem. Vím, že třeba v Americe hodně jakoby téma roušek, že se za to postavilo i hodně církevních elit. A mně přijde v Česku, že podobně jako bylo ticho trošku z hradu, tak vlastně, že jsem neslyšel ani moc vlastně představitelů církve, který by nějakým způsobem hlasitě apelovali na národ. Je to to, že jsem to pouze neslyšel, nebo tady taky byla nějaké vákuum? Tak co, já jsem taky moc neslyšel a strašně mě to vadilo, že ty prohlášení biskupů byly vlastně, jenom lidi podívejte se, nemůžete chodit do kostela, tak dívejte na mše v televizi. Jakoby ta hlavní starost prostě byla jenom o ty své ovečky a jenom téhle té dimenzi toho náboženského servisu. Jakoby necítili vlastně tu solidaritu s tou společností jako celkem a i těm říct vlastně mohli trošku kreativně něco nabídnout. Já jsem se rozčil, vydal jsem několik takových veřejných prohlášení, jednak jako takový apel, aby se ty nejrůznější církevní aktivity byly prostě viditelnější. Oni tady ty faktické byly, že ty kláštery pomáhaly, ta charita pomáhala a nejenom katolická, že i jsou ty evangelické charitativní instituce a všechny byly skvělé, opravdu. Ale málo se o tom vědělo. Já jsem právě, když byl takový apel politiků, podívejte se, teďka je velice těžká chvíle, tak voláme psychology, voláme sociální pracovníky, voláme vojáky, že jděte pomáhat. A vlastně neoslovili, ani nenapadlo, že tady jsou lidi v klášteří, jsou tady kněží, že jsou tady bohoslovci, že je tady určitý potenciál
A ten něco dělal, ale nebylo to vidět a slyšet. Já jsem právě proto jsem se obrátil taky na ty církevní instituce, na ty semináře a kláštery. Někteří mě odpověděli trošičku dotčeně, podívejte se, když my děláme, že z toho, a je to pravda, ale my jsme zvyklí prostě se tím nechlubit, nemedializovat to, děláme to prostě tiše. A já jsem říkal, no to je hezké, ale v takovéhle chvíli to není něco, čím se chlubíte. To je něco, co ukazujete také jako příklad, inspirující příklad. Že jsou chvíle, kdy platí to, ať neví tvá levice, co dělá tvá pravice, ale potom jsou chvíle, kdy platí ten biblický citát, jako když máte to světlo, tak ho neskovávejte pod gbelec, ale dejte ho nasvícen, aby svítil lidem v domě. A já si myslím, že přesně tady je ta doba, kdy člověk to nemá skrývat, co dělá, ale aby to bylo viditelné. Samozřejmě to musí být poctivé, musí to být, nesmí to být jenom jakési zdání, ale jako inspirující příklad. A to myslím, že tady bylo málo. Takže já jsem se snažil třeba, v naší farnosti jsem viděl, že je tam spoustu mladých lidí, studentů, tak ty byli velice dobře zapojeni do těch pomocí. Bylo tady spoustu studentů, a nejen věřících, ale mluvím o těch věřících studentech, kteří opravdu dobrovolně šli na ta místa nasazení do těch nemocnic pomáhat a tak dále. Ale no, já sám jsem si říkal, tak já jsem v té seniorní skupině, kde asi jako by mě nevzali do nějaké služby v nemocnici a šítroušky neumím, tak jsem se snažil aspoň dělat to, že dávám na video na každou neděli takové promluvy, kterými se obracím nejenom na ty pravidelné návštěvníky kostela, pro ty lidi, kteří jsou nějakým způsobem senzitivní pro duchovní, morální hodnoty, a těch lidí mnohem víc, než si myslíme. Takže i tyhle ty promluvy měly vlastně obrovské vyzařování. Poslouchalo to spoustu lidí a dávali mě velice dobrou zpětnou vazbu. Lidi, kteří říkali, hlejte, já do kostela nechodím, ale prostě ty vaše slova, já z toho velmi žiju. Mně to strašně pomáhá v této době. Takže já myslím, že každý z nás si musí najít prostě tu formu, kde je doma, kde je kompetentní a kde může opravdu pomáhat a pokud možno to dělat v takovém širším měřítku. Tam vlastně i celosvětově bylo vidět, že na začátku to bylo my proti viru, že vlastně naraz ten rozdělený svět se spojil, že už to nebyli republikáni a demokrati proti sobě, ale proti viru, že to bylo u nás taky, že lidi na začátku spolupracovali a bylo to my proti viru. Dokonce bych si s nadsázkou dovolil říct, že před tím virem si byli opravdu všichni rovni, ať už to byli věřící, nevěřící, křesťani, muslimové, židé, tak vlastně koronavirus napadl všechny ty státy poměrně rovnoměrně. A já jsem si myslel, že to právě povede k takovému jaksi uvědomění, že jsme na té planetě všichni na jedné lodi. A pár těch týdnů jsem měl ten pocit, ale pak se to opět asi rozpadlo do nějakého toho, do té rozdělené společnosti. A teďka mám pocit, že ta společnost je možná ještě víc rozdělená, než byla předtím. Tak jak si to vysvětlujete? Jsou to ty dezinformace? Nebo kde se to rodí to rozdělení? To je jedna věc, ty dezinformace, to skutečně tím jsme masírováni, teda to je takový nástup té hlouposti, a ne hlouposti, tam to myslím, že to není zcela paranoidní, že je to dokazatelné, že zatím jsou i ty mocnosti východu, které mají zájem na tom, aby se ty západní společnosti morálně rozkládaly, aby tady byl strach, aby tady byla nedůvěra, nedůvěra konkrétně k Evropské unii, tak na tom teda pracují odborníci z východu. Ale není to jenom toto. Ona se vlastně na té pandémii ukázaly dvě věci. Takový ten paradox globalizace, která nás na jednu stranu všechny spojuje a na druhou stranu ještě víc obnažuje ty velké rozdíly. Ano, spojila nás v ten jeden okamžik, vlastně nikdy tady nebyl takovýhle globální jev, který by se týkal vlastně celé
celé planety, ale za chvíli se ukázalo, že on také rozlišuje, nebo respektive, že na něj reagují různé země a různé sociální vrstvy. Prostě chvilinku jsme si byli jaksi rovni předtím, no ale potom byli ti, kteří mohli prostě před tím koronavirem odjet na své jachty do zámoří a žít na svých, ve svých vilách na ostrovech. No a byli lidi, kteří prostě museli jít do práce a takže ty rozdíly se za chvíli ukázaly. No a samozřejmě se ukázaly taky i ty rozdíly mentální a vzdělanostní, že ten svět je dneska rozdělen a má to určité sociologické parametry. Že ti lidé, kteří prostě byli pro Trumpa, byli pro Brexit a tak dále, jsou proti Evropské unii a u nás volí určité strany, no tak to je sociologicky poměrně jednolitá skupina. Většinou jsou to lidi s menším vzděláním, lidi, kteří mají menší příjem, tudíž tedy také nemají takové možnosti cestovat, prostě být in. Tak tihleti lidé jsou více manipulovatelní a mají samozřejmě taky více ten životní strach a frustraci. To je prostě ta část lidí, kteří na té globalizaci prodělali. Já jsem říkal, že u nás hodně byli připraveni teda ty bývalé mocenské elity komunistické, ale není to, to není celá pravda, že byli připraveni také lidé, kteří byli mladí, poměrně vzdělaní, kteří měli odvahu a kteří měli takovou štěstí, že taky využili prostě ty možnosti, které se otevřely potom roce 89 a které se otevírají dnes. No a potom jsou lidi, kteří je prostě nevyužili a ta globalizace spíše je učinila ještě chudšími, ještě izolovanějšími. No a teďka prožívají takovou hroznou frustraci. Náš hlas není slyšet. My nejsme bráni vážně. No a tahle ta životní frustrace spousty lidí a celých vrstev ve společnosti, no tak to je to, odkud jak si schází ten tekutý hněv. No a k těmto frustrovaným lidem přicházejí ti populisté s těmi svými píšťalkami, no oni za nimi běží jako krysy, nebo ty děti za tím krysařem z Hameln, že z té slavné pohádky. A prostě slyší na ty populisty, na ty samozvané spasitele, kteří ještě tu situaci jak si vymalují v těch nejhorších barvách, straší, že, a pak se nabídnou oni, já vás z toho vyvedu, že, jděte jenom za mnou. No. Bohužel spoustu lidí na to slyší, zvláště ti, kteří, jak říkám, že nejsou vybaveni vzděláním, jsou psychologicky i více lékaví, nejsou to lidé vnitřně harmoničtí, stateční. No a tyhle ty frustrované lidi chytají ti populisté a jejich hesla do svých sítí. To bylo jedno z témat, který jsem měl hnedka tady v zápětí, populismus, který roste na celém světě a není to jenom český fenomén. A jaký je to řešení? Co my můžeme pro to dělat, aby se ten příkop trošku zacelil? No, my pořád slyšíme, že nemáme hlupákům říkat, že jsou hlupáci. Že? A že máme lidem, kteří, a skutečně nejsou to jenom hlupáci, jsou to lidé často, kteří jsou v objektivně těžkých situacích. Takže když ti lidé zůstávají sami, když ti lidé jsou v nejrůznějších dluzích, jsou prostě nedostává se jim informací, vzdělání a zvláště úcty ze strany lidí, který by si mohli vážit, no tak ty lidi zůstávají sami a jsou vydáni prostě těm populistům. Takže samozřejmě je třeba s nimi mluvit také s určitou úctou, když si nemohu vážit jejich názoru a postoju, tak si ještě můžu vážit jich jako osob.
To je třeba tohleto rozlišit, že jo. Neberu prostě názory těch lidí, to je opravdu, jako tam bych lhal, kdybych řekl, že si nemyslím, že jsou to hlouposti, ale to neznamená, že ten člověk je hloupý nebo že je špatný. Prostě nedostalo se mu dost informací, nedostalo se mu dost uznání, nedostalo se mu dost podpory, no a byl vydán prostě těmhletěm vlivům a nikdo je nepodpořil z té druhé strany. A to řešení na úrovni třeba společnosti, jako systémový, protože ano, je tady samozřejmě, že jo, spoustu lidí, kteří jsou v nějaký dluhový pasti, jsou tady spoustu lidí, kteří vlastně i třeba by mohli studovat, ale bohužel to se dědí taky, že jo, vlastně svým způsobem chudoba se dědí z generace na generaci a i vlastně vzdělání se dědí z generace na generaci. Co můžeme dělat jako společnost na té systémové úrovni? No, tak jistě, že je to ta sociální pomoc. Na jedné straně zkvalitňování vzdělání, to je pravda, ale to taky vyžaduje i tu sociální pomoc. A podívejte se, já se taky samozřejmě bojím, dneska jsou celé třeba ty romské komunity, kde je spoustu dětí, které teďka jako v této době asi nesedí u toho počítače, rodiče jim asi moc nepomáhají s těmi úlohami, no a oni se vrátí do té školy, opravdu vypadnou z toho, to nejsou jenom Romové, ale ta romská komunita u nás prostě trpí hodně těhletou izolací a prostě je to kombinace všeho možného. A no a ty děti se vrátí po roce vlastně do školy a úplně vypadnou z toho. No a potom jsou ty smíšené, a já jsem proto, aby byly smíšené školy, aby tam nešlo nějakou segregaci, no ale potom to bude znamenat určitou retardaci toho třídního kolektivu jako celého, že vůbec to vypadnutí teďka z toho studijního školního rytmu, to je něco, co se strašně podepíše na té generaci. To není legrace, když někdo přestane chodit do školy. Jsou samozřejmě, a tady to záleží opravdu na té rodinné výchově. Prostě, aby se ty rodiče je v tom podpořili. Jsou rodiny, které se báječně tady spolupracují a ty rodiče vlastně říkají, pro nás je taky objev, když se my i se taky učíme, když s těma dětma najednou procházíme ty obory a oni se už učí věci, které jsou úplně jiné, než jsme se učili my před tou generací. Takže i pro ně je to dobrodružství a obětavě se tomu věnují. No ale potom jsou samozřejmě ty rozpadlé rodiny nebo rodiny, kde rodiče prostě byli zvyklí jenom děti odložit před obrazovku. No teďka si myslí, že taky jenom oni budou té obrazovky, no ale pokud je nebudou povzbuzovat, tak na té obrazovce budou hledat jiné věci. A no a prostě z toho rytmu vypadnou. A to bude hrozně těžké, že? Takže nejvíce to týká samozřejmě těch základních škol, ale týká se to těch středních a těch vysokých. Já jsem teďka velmi zvědav. Příští týden nám začíná semestr, že? A budu dávat semináře i přednášky online. A jsem velmi zvědav, nakolik studenti v téhleté době četli a čtou a jsou v tom studijním rytmu, nebo z toho vypadli. To není skutečně legrace. No a zvlášť u těch menších dětí, tam to má ještě ten sociální rozměr. Mě říkalo hodně učitelů, že byli překvapeni, když se děti na chvilinku vrátili, takže mnozí z nich byli strašně agresivní. Jo? Že v nich taky byli, že se domnívali, že to bude taková velká radost toho shledání, ale v těch dětech taky byly ty nejrůznější frustrace. A prostě, že ty třídy byly strašně neklidné a bylo tam spoustu šikan, agresivity, takže to jsou nepěkné věci a my často se díváme především na ty ekonomické dopady toho koronaviru, ale ono to bude mít obrovské dopady morální, psychologické, no a podepíše se na tom vzdělání, no a vzdělání přece ten základní pilíř, že jestli ta společnost
společnost nebude vzdělaná, tak se staneme jenom takovou odkladištěm, montovnou a prostě ten, to největší bohatství, které ta země má, ta nemá nějaké obrovské bohatství nerostné a tak dále, tak to jsou ty mladé mozky, které třeba vzdělávat. No já už jsem se děsil, protože velmi často jezdím po světě a přednáším na mnoha zahraničních univerzitách, tak jsem se potkával i na těch velmi prestižních univerzitách Harvardu, Oxfordu, Cambridge a tak dále, s mnoha českými a slovenskými studenty, a to už bylo před koronavirem, kteří říkali, my se do toho Zemanova a Babišova království vracet nebudeme. Prostě my zůstaneme tady. A to je vlastně to největší odčerpání bohatství. Takže všechno souvisí se vším. Otázka. Já se vždycky ptám sám sebe, nakolik vlastně se dají druzí učit ty morální hodnoty, nakolik vlastně je možný de facto ty hodnoty kultivovat, jestli to má dělat rodina, jestli to má dělat i škola. Jaká je za vás vlastně ten nejlepší přístup k tomu, jak vlastně bychom mohli hodnoty kultivovat nejenom u té mladé generace? Každý je povinen dělat, co může, že těch zdrojů je samozřejmě hodně a jako rodina má nezastupitelnou úlohu, základní úlohu, samozřejmě je tu škola, nebo potom je tady celá škála těch mediating structures, že těch různých dobrovolných spolků, scout například, že ten dělá obrovskou práci a vychovává skutečně ty mladé lidi a vychovává je k odvaze, samostatnosti a k těm morálním hodnotám a k solidaritě a péči o druhé. Já se i v tom církevním prostředí, v té naší farnosti se setkávám se spoustou lidí, kteří jsou aktivní ve skautu, kteří prošli skautem, teďka už vlastně na prahu dospělosti dělají taky sami skautské vedoucí a cítí se zodpovědní za to, co načerpali, my to předali zase těm mladším a vím zase od spoustu zaměstnavatelů, že je to pro ně velké znamení, když zjistí, že ten uchazeč o nějaké místo byl aktivní ve skautu, takže velmi pravděpodobně mohou počítat s tím, že ten člověk má v sobě určité morální hodnoty a také určitou schopnost se postarat o sebe a o druhé. Takže potom jsou to tomu, co ta sociologie současná říká, ty mediating structures, ty zprostředkující struktury, které právě zprostředkovávají hodnoty. A to vedle rodiny a vedle školy by měla být církev, ale měly by to být i nejrůznější zájmové, sportovní, umělecká sdružení, že, která prostě předávají hodnotu. Na tom to je ta občanská společnost. Že, to, o čem stále mluvil Václav Havel a to, když slyšel Václav Klaus slovo občanská společnost, tak se tvářil, jako by si sedl na dva napínáčky. A to je prostě, to je ta biosféra demokracie, to už víme od Alexise de Tocqueville, že jednoho z prvních velkých teoretiků demokracie, který studoval vlastně tu mladou demokracii ve Spojených státech, sám francouzský šlechtic, tak říkal, ano, jak si ta demokracie může žít tam, kde ti lidé mají nějaké morálně duchovní hodnoty, právě tam on si velmi vážil toho, té náboženskosti té americké společnosti, no a potom, že jsou tam právě tyhle ty mediating structures, že? A to prostě je něco, co systematicky likvidovala každá totalitní společnost, protože ví, že tam je zdroj demokracie a svobody. A ten totalitní stát přesně chtěl jako úplně vyradírovat tenhle ten prostor mezi jedincem a státem. Proto potlačoval, že ty církve a proto se snažil dát do státní režie všechny tyhle ty aktivity sportovní a kulturní. No a oni musí mít určitou svobodu, ale musí tam být lidé, kteří tomu dávají skutečně ducha. Česká republika podle různých studií se umisťuje na předních příčkách jako jedna z nejatističtějších společností na světě.
Znamená to, že Češi ty hodnoty nemají, nebo znamená to, že je mají, ale jinde, nebo jak si vlastně tady to, jak si tohle můžeme nazírat? Ano, já si budu teďka omezovat, tím žiju a nebojím se, abych o tom nezačal přenášet na hodiny. Já, my nejsme ateistická společnost, my jsme společnost částečně apateistická a to jsou ti lidé, kterým je to šumafuk, že jo? Kteří vlastně proti náboženství celkem nic nemají, ale mají pocit, že jich se to vlastně netýká. Jo? A potom je to taky společnost nábožensky nevzdělaná, že jo? Jsou to spíš ti lidé, kde je ten analfabetismus, že jo? Přežívají tam nejrůznější jaksi předsudky vůči tomu náboženství církví. My jsme společnost hodně od církevněná. Jo, to tady je a nelze to házet jenom na ten komunistický režim, když se samozřejmě na tom strašně podepsal, ale můžou si za to ty církvy samotné taky, že ten prostor, který se otevřel, prostě nevyužili tak, jak by ho využít měli, že mnohdy se ty církve starali spíš o ty svoje institucionální zájmy a neuvědomovali si, že prostě nastala nová doba, která vyžaduje úplně něco jiného, jinou strategii. I spoustu těch lidí, které jsem znal, s kterými jsem spolupracoval v té podzemní církvi, když jsme pracovali v té ilegalitě, že byli to lidé, kteří vlastně byli velmi odvážní, riskovali strašně moc za ty naše aktivity. Jsme mohli každý den prostě čekat, že přijdou estébáci a půjdeme do lochu. Takže to byli stateční lidé. Ale mnozí z nich vlastně se ukázalo, že nejsou schopni žít bez nepřítele. Jo? Tak si zvykli na to, že je tady ten komunistický nepřítel najednou padl a oni prostě hledali nějakého jiného nepřítele. Najednou ta liberální společnost, jo? Západ a tak dále, toho si dosadili do té role toho nepřítele. A začali se proti tomuhle bránit a začali vytvářet jakési ghetto. Že? V Americe je jeden vlivný autor, přeložili taky jeho knížku tady u nás, Dreher, já se s ním osobně znám, diskutoval jsem s ním v Americe na té univerzitě Notre Dame, tak jsme si ještě psali. Ta kniha se jmenuje Benedict Option, Benediktova volba, to bylo přeloženo do češtiny. No a ten se odvolává na mé přátele, že, které na rozdíl od něho jsem léta osobně znal, Václava Havla a Václava Bendu, kteří mluvili o potřebě vytvořit paralelní společnost. Ovšem ta paralelní společnost, to bylo něco, co mělo smysl právě v té době toho komunistického útlaku, to je totalitní společnosti, ale ten Dreher říká, tak křesťané by měli v té liberální společnosti vytvořit takový ostrov, takovou paralelní společnost, no a to je ghetto, to je sekta, to není církev. Církev nemůže se sestávat jenom z toho tvrdého jádra. Musí být nějakým způsobem otevřená. A to se prostě tady z velké části nestalo. Samozřejmě jsou takový kněží, jsou takový laici, jsou takové skupiny v církvi, které jsou schopny komunikovat s tou společností, oslovují je. A já sám mám zkušenost s řadou těch míst, kde bych vůbec neřekl, že je to ateistická společnost. Já sám jsem pokřtil přes 2000 mladých lidí za těch 30 let a přicházejí tam pořád další, a když někdo přijde z západu, tak říká, prosím vás, ten neplní kostel. A já jsem četl, že je to nejateističnější společnost. Takže jsou takové ostrůvky. Jsou to ostrůvky svým způsobem a naštěstí to nejsou ghetta. Ale ta převažující mentalita v církvích a v těch církevních představených byla prostě jiná a podepsala se na tom, že lidé prostě těm církvím nevěří. Já, když jsem slyšel některé projevy, některý církevní představ, tak se vůbec nedivím. Takže ta společnost je odcírkevněná, ale zdaleka není ateistická. My teďka máme na České křesťanské akademii takový mezinárodní výzkumný úkol ve spolupráci s Templetonovou nadací,
faith and beliefs of non-believers. Víra a přesvědčení těch takzvaných nevěřících, těch, kterým současná anglosaská sociologie říká nones, protože na otázku, jako jaká je vaše náboženská afiliace, ke které církvi nebo náboženství se hlásíte, tak říkají žádnému. Ale z téhle té rostoucí skupiny těch nones a ve světě, nebo alespoň v civilizace, je to dneska třetí největší skupina po křesťanech a muslimech, ale z nich je vlastně velmi malé procento ateistů. Tam jsou jednak ti apateisté, jo, ale potom jsou tam lidé, kteří hledají nějakou alternativní spiritualitu, kteří prostě si říkají, že jsou spirituální, duchovní lidé, ale ne náboženští, mají odstup od toho organizovaného náboženství, ale zdaleka nejsou duchovně slepí a hluší. A já si myslím, že tohle jsou ti nejzajímavější lidé, tím já se snažím věnovat a snažím se je oslovovat a teďka právě jsem dopsal knihu, která je vlastně takovou vizí toho a výzvou taky, aby se církve více spojovaly s těmito lidmi, aby se nestarali jenom o ty lidi, kteří už chodí do těch kostelů, aby se nesnažili tyhle ty lidi jenom vtáhnout jaksi do toho svého prostoru, ale ten svůj prostor rozšířit, mentální prostor rozšířit a s těmito lidmi komunikovat. To je jedno z hodně důležitých témat pro mě, protože já shodou okolností píšu novou knihu a téma nové knihy je laskavost a kritické myšlení. No. A u té laskavosti tam mám vlastně pasáž o tom, že když člověk potkává lidi z celého světa, tak vlastně na dně těch všech velkých náboženství je to zlatý pravidlo nečiní jinému, co nechceš, aby jiný činil tobě. A vlastně já tam mám takovou teorii, že vlastně nás spojuje nejvíc s celým světem jakási právě ta laskavost, to pomoc druhému, nečekat nic třeba na oplátku za to, ale to vlastně vidím ve všech kulturách, ať už je člověk v muslimských státech, ať už je člověk v Ázii, ať už je člověk v Evropě. A zároveň mi přijde, že to je vlastně ta hodnota, která nám skoro nejvíc chybí, ta čistá laskavost, prostě jít a pomoct. A chtěl jsem se zeptat, nakolik já můžu teda prožít jakoby plnohodnotný život, smysluplný, jako ten nonce, když budu mít nějakou takovýhle silný morální kompas? Určitě ano, protože jak si ta přinejmenším ta velká náboženství jsou vlastně takové školy několika hodnot nebo dimenzí lidského života. Jednak učí překonávat sobectví, jo? Překonávat egoismus. To najdete vlastně ve všech těch náboženských směrech. Za druhé, zvládat svoji pudovost, například ten pud agresivity. Kultivovat tuhle tu velice dynamickou složku lidské osobnosti, kterou jsou pudy, také nějakým způsobem kultivovat. No a za třetí, nabídnout lidem a společnostem určitý hodnotový řád, jak spolu žít v míru a ve spravedlnosti. Takže tyhle ty tři věci skutečně najdete v těch všech velkých náboženstvích. A potom, jak se vztahovat jaksi k tomu poslednímu horizontu lidského života, k tomu nejzazšímu smyslu, který v těch monoteistických náboženstvích obvykle jmenujeme Bůh. Jistě, že ty lidé, kteří nepatří k těm aktivním věřícím, nehlásí se k těm, tak ti jsou těmito hodnotami také ovlivněni. Jednak proto, že ta náboženství, prostě ty kultury obrovským způsobem prosytily, že lidé u nás jsou křesťany, i ti, kteří nikdy nepáchli do kostela, tak kulturně jsou křesťany naprosté většiny, jo, protože přece jenom jak si to, jak se díváme na druhé lidi, na manželství a tak dále, to bylo prostě přes tisíc let formováno křesťanstvím a to se hned tak nesetřese a nějaký komunistický režim, který jehož ty věčné časy tak trvají těch 40 let, tak to není schopen úplně vykořenit.
ale takže jednak je to ten trvající vliv toho náboženského vkladu. No a potom je to něco, co asi má každý člověk přece jenom jaksi ve svém svědomí, v tom svém jádru. A samozřejmě tam můžeme přemýšlet, jestli to tam vložil Bůh, nebo jestli je to něco, co je jakousi genetickou výbavou, nebo ať je to jaksi ty kulturní geny, nebo jestli je to ještě nějak hloubš, jaksi založeno v té lidské bytosti. O tom bychom mohli dlouho povídat. Já myslím, že to jsou spíš různé jazyky, různé jazykové hry, jak by řekl Wittgenstein, v kterých o tom mluvíme, že můžeme o tom mluvit v tom náboženském jazyku, můžeme o tom mluvit v tom sekulárním jazyku a v podstatě mluvíme o tom též. Já si myslím, že jaksi ano, jsou ti velmi ušlechtilí nonce, kteří jsou z hlediska křesťanského, jak říkal jeden z největších teologů 20. století, Karl Rahner, říkal, to jsou ty anonymní křesťani, že my jsou ty vlastně, oni s námi sdílejí spoustu hodnot. A já jsem také, když jsem přece jenom do té církve uvedl jaksi veliké množství lidí, tak někteří z nich, ta konverze pro ně znamenala skutečně obrat, i morální obrat, jo, že byli třeba opravdu nějakým velmi problematickým způsobem drogy a tak dále. No a ta konverze prostě pro ně znamenala, že se osvobodili od toho a začali žít vlastně pořádně. Ale bylo tam mnoho lidí, kteří se seznámili s tím křesťanstvím a říkali, aha, ale to je něco, co já jsem vlastně vždycky žil. A já jsem ale jako pro tohle to dost trpěl, protože když jsem byl nesobecký, když jsem byl proti násilí, když jsem nechtěl lhát, tak já jsem v té třídě a tak dále byl za takového podivína a taky jsem si myslel, že jsem podivín a pak jsem zjistil, že jsou tady křesťani, kteří tohle to žijí a že to je vlastně to křesťanství. A takže to dostalo jenom jiné jméno a oni už to žili předtím, jo? Tak to byli ti anonymní křesťané, těch je taky hodně. Takže já si myslím, že má smysl těmhletěm nons přece jenom ukázat, že tohle to má nějaké kulturní zdroje a že i z toho světa církví by měli vycházet lidé, kteří dovedou tyhle ty hodnoty, které v té tradici třeba křesťanské, ale i židovské a jistě i islámské jsou, aby je byli schopni prezentovat způsobem věrohodným a srozumitelným. Jo, pak mohou ty nonce nějakým způsobem obohatit, podepřít. Já prostě to hlavní poselství, které pořád říkám řadu let a které chci vyjádřit silně v té nové knížce, je, že to hlavní poslání církví už nebude jenom se starat o ty své ovočky, ani ne jenom rekrutovat zájemce a prostě snažit se je přivést do těch církevních lavic, ale doprovázet v dialogu ty lidi hledající. A v tom dialogu, že máme co nabídnout, skutečně ano, musíme to nabídnout způsobem inteligentním, srozumitelným, věrohodným, ale zároveň o těch druhých se taky máme co učit. My k ní nemůžeme přicházet jako majitelé veškeré pravdy. My jsme také na cestě pravdy. My nejsme ti, kteří... Jo, Ježíš Kristus může říct, já jsem pravda, ale nikdo z nás křesťanů není Ježíš Kristus. My jsme jeho učedníci, my jsme na cestě a na té cestě se potkáváme s druhými a máme si vzájemně co říct a vzájemně se obohatit. Mám k tomu dvě poznámky, které mě napadly. Vy jste tam vlastně říkal, že důležitá věc, který náboženství všechny učí, je nějaký potlačování nebo rozpouštění toho ega, té sobeckosti, sebestřednosti. A vlastně velmi hezky o tom píše Jonathan Haidt ve své knížce Morálka lidské mysli, anglicky, myslím, Righteous Mind. A on vlastně jako morální psycholog, jeden asi z nejslavnějších, tak zkoumal lidi, kteří měli nějaký silný náboženský zážitky. A vlastně jakýsi rozpad ega on našel ve všech těch kulturách, ať už se k tomu lidi dostávali meditacema nebo nějakýma jinýma rituálama, tancem, nebo to zažívali ve válce, kdy naraz prostě v tom boji ten tým se naraz jim rozpadlo, že nebyli já, ale byli my. A nakolik tady ten zážitek, ten reálný zážitek toho rozpadu ega vlastně pak pomáhá k tomu, jako pochopení té nesobeckosti, protože já o tom můžu slyšet strašně moc příběhů
ale když to člověk zažije, když zažije nějaký tady ten jako moment, kdy se mu to ego rozpadne, tak už to vlastně nejde jako odzapomenout. Já třeba příklad, já jsem zažil dvakrát něco, co se jmenuje zážitek blízký smrti. Už jsem si myslel, že už jsem na konci života. Jednou se mnou nouzově přistávalo letadlo po tom, co nám vybouchnul a hořel motor. A vlastně jako to je přesně ten moment toho rozpadu ega, kdy člověk má pocit, že bude žít dál v nějakých svých myšlenkách a tak dále. Byl to jeden z nejsilnějších pocitů, které já jsem zažil. Dalo by se to asi křesťan by to popsal nějakým božím dotekem, nebo někdo z východní filozofie by to popsal jako nějakým samadhi nebo nirvánou. Ale vlastně to byly momenty, které mě osobně formovaly úplně nejvíc. A dá se tady to vlastně jako pouze povídáním dosáhnout? Jakoby toho poznání? Ne, povídáním ne. Jak si ten okamžik toho osvícení, probuzení, uvěření, konverzi, proměny, ať už to nazveme jakkoliv, a které jsou skutečně v těch velkých náboženstvích, a i mimo ně, tak to je jakási existenciální událost. Že? Někdy je jedna v životě, někdy jich je celá série. Já si taky pamatuju, a párkrát jsem o tom vyprávěl, takže se omlouvám, jestli to ode mě už někdo slyšel, ale já jsem zažil při expedici, když jsem se účastnil polární expedice v Antarktidě, tak jsme tam jednou s polárníkem Pavličkem na rozbouřeném ledovém oceánu mezi Krami v Antarktidě honili katamarán, který nám uplaval a kde téměř už nebyla šance a kdyby jsme ho nechytili, tak prostě není šance se proti té ledové bouři a rozbouřenému oceánu vrátit zpátky, takže tam jsem zažil taky jako takový okamžik, kdy jsem prostě musel říct, pane Bože, já už nemůžu, jako já ti předávám to kormidlo mého života a já jsem dostal sílu, jo, prostě veslovat dál, to nebylo tak, že by to za mě veslovali anděle od té chvíle a dostal jsem vnitřní sílu a viděl jsem, že ta síla není jenom ze mě, ale to už ten byl věřící člověk, ale té mé víře tahle ta zkušenost taky dodala ještě novou jiskru. A samozřejmě takových zážitků i na té mé cestě, i na té cestě těch spoustu lidí, které já nějakým způsobem duchovně doprovázím, je celá řada. Ano, někdy může přeskočit jiskra i třeba při čtení, při meditaci nad písmem, nebo i v nějakém, že ta silná umělecká díla vlastně nabízely nějakou katarzi, že to původní divadlo, z čeho vzniklo ty Sofoklovy hry, ale prostě to antické divadlo, to mělo náboženský význam. To nebylo jenom krácení volné chvíle nebo jakýsi umělecký zážitek, tak jak to myslíme my, jako nějaká estetická záležitost. To byla náboženská záležitost, to původní divadlo. Ta antická dramata tady byla o toho, aby zprostředkovala tu katarzi, ten moment osvícení, nahlédnutí a silné umění, tohle to svým způsobem dokáže. Nedokáže to komerční, zábavné, povrchní umění, nedokáže to kýč, ale to silné umění, ano. Jsou lidi, kterým prostě nad Dostojevského bratry Karamazovy nebo při nějaké Shakespeareově hře najednou věci došly, takže nemusí to být nutně jenom jaksi na prahu smrti. Ale jsou to okamžiky, které zpravidla člověk nezapomene a dávají životu nový rozměr. K těm zážitkám blízké smrti, já jsem vlastně si nejdřív myslel, že jsem zažil něco unikátního a pak jsem vlastně zjistil, že to zažilo docela hodně lidí, že vlastně tady ten zážitek jako je velmi dobře popsaný, dokonce na Wikipedii, když jsem to četl, tak jsem přesně si říkal, teď to jsem přesně zažil, tady jeden bod za druhým. A nakolik vlastně tady to je naše přirozenost, jako jestli prostě v mozku každém z nás je ten potenciál k tomu v ozovkách, jako dostat ten mozek do těch vyšších hladin. A nakolik je to nějaká chyba toho mozku, že vlastně se nám tam vyplaví nějaký prostě látky a člověk se dostane do nějakého jako změněného stavu vědomí, ale jako chyba, jako že zadrátování, který prostě zkrat toho mozku.
Ne, já si myslím, že je to taková ohromná potencionalita, která je v člověku, já věřím, že v každém člověku. No a potom záleží i na těch různých okolnostech, jestli tahle ta potencionalita, tahle ta možnost, ta schopnost ožije nebo ne. Jak si můžeme to zase popsat v různých těch jazykových hrách, že jestli vezmu náboženský jazyk, tak budu mluvit o milosti, o charismatu, o svícení. A má to svůj smysl použít tenhle ten jazyk, protože ten popisuje to, že je to dar, že najednou je to něco, co, a to je přece součást té zkušenosti, že to není něco, co my jsme si jenom tak vycucali z prstu, že jsme to dostali, je to skutečně dar, to charisma, to znamená ta milost, charis taky znamená, že je to zadarmo, že ta grácia, milost, latinsky se řekne grácie, no a to je gratis. Dostali jsme to gratis, není to naše zásluha, není to něco, co jsme si vycucali z prstu, je to skutečně dar. A, takže, ale pro ten dar potřebuje taky určitou biosféru, určitou půdu. Na to je to krásné Ježíšovo podobenství, že jaksi Bůh je jako ten žnec, který jde a rozsévá ta semena a některá ta semena padnou prostě do bodláčí a to trně udusí, některá padnou na skálu a neuchytí se, některá padnou na cestu a tam je lidi zašlapou a některá padnou do dobré půdy a vydají užitek mnohonásobný. A také ještě v jiném podobenství Ježíš říká, že to semeno musí sobě odumřít. Když zůstane samo v sobě, tak zahyne bez užitku a když odumře sobě, tak z něho vyjde klas a přinese užitek. Já si myslím, že tohleto podobenství je strašně důležité, že v něm je řečeno, ano, ten Pán Bůh není skoupý, on rozsévá, on dává tyhle ty dary, ale strašně záleží na té půdě, kam to padne. A to je jednak ta půda toho osobního našeho vědomí, ta naše osobní kultura, jestli vůči těm věcem jsme nějakým způsobem vnímaví, musíme být proto nějak připraveni. Ale taky si myslím, že se to týká i určité společenské kultury. Jsou společnosti, které jsou natolik jaksi duchovně kultivované, že tam je velká pravděpodobnost, že z těchto těch zemí něco bude. Jsou společnosti, kde ta celková kultura byla natolik povrchní, nebo se tam prosazovaly takové ty prvky spíše agresivní, bojovné, takže ten duchovní prvek se tam moc nerozvinul. Takže záleží také na té půdě. Carl Gustav Jung měl takovou zajímavou myšlenku, říkal, no to křesťanství možná mělo trošičku smůlu, že se v Evropě vlastně rozvinulo na té půdě těch germánských kmenů, které byly často takové hodně agresivní, vojensky orientované a ta církev, aby jaksi z toho něco udělala, tak musela vyvinout jakousi represi těchto pudů. Takže se stále jenom něco zakazovala, jenom se snažila něco, právě tyhle pudy potlačit, že? Aby učinila ten prostor pro to semeno evangelia. Jung říkal, no kdyby možná to semeno evangelia přišlo do některých těch kultur Indie, prostě tohodle východu, které byly kultivovány už po tisíciletí prostě těmi dávnými spiritualitami, tak možná by to křesťanství vypadalo jinak. A ono to trošku tak je. Já jsem zažil, protože jsem navštívil, já jsem 20 let nesměl cestovat na západ, že ani do Jugoslávie, ale potom jsem si to vynahradil, takže jsem navštívil všech
těch 6 kontinentů, včetně tady té Antarktidy, a snažil jsem se poznávat ty kultury, mluvit s těmi lidmi, studovat to pořádně. No a viděl jsem, že třeba to křesťanství v Asii má jiný tvar. V Japonsku, že u japonských křesťanů, to je tak zajímavá teologie. Trošku to vidíme někde na literatuře, tady třeba to přišlo formou toho filmu Mlčení, která byla inspirována tou knížkou toho japonského katolického spisovatele Endo, nositele Nobelovy ceny. Ale je tam celá řada velmi zajímavých asijských teologů a to jejich křesťanské myšlení je hodně odlišné od toho našeho. A je kultivované skutečně tou kulturou meditace. Znám spoustu mistrů zenu, kteří jsou zároveň křesťané, kteří mě také vyučili zenové meditaci, jezuiti. A jeden z nich byl japonský jezuita, významný zenový mistr. No, u něho jsem se učil zenové meditaci a u dalšího, jenom je Lassalle, který sice byl Evropan, ale prožil většinu svého života v Japonsku jako zenový mistr, tak tam jsem procházel tím výcvikem, kdy jsme několikrát 9 dní museli naprosto mlčet a sedět od rána do večera. No, potom to křesťanství vypadá úplně jinak, když je to něco, co se člověk jenom naučí skrze katechismus ve škole, ještě třeba od nějakého nevěrohodného učitele, nebo když je to promeditováno. A vidím to i u těch mých žáků, že když jsou to lidi, kteří jenom chodí do toho kostela a tam teda něco slyší, no tak potom přijdou do jiného prostředí, nějaké jiné farnosti, no a tam to křesťanství, s kterým se setká, tak toho moc neoslovuje a někdy to prostě to zajde. Ale když ti lidé chodí na ty meditační cvičení, my jsme taky založili takový meditační centrum, tak potom ta jejich spiritualita, to je křesťanství, je velmi živé a vytrvá i ve velmi nepříznivém prostředí. Takže ano, záleží, je to dar, ale záleží také na tom, do jakého prostředí padne a jak se o to staráme, o tu květinku. Což já právě mám několik svých kolegů, kteří byli na tom víkendovém vašem meditačním retreatu, nebo jak to nazvat. A vlastně mě to strašně připomínalo, když já jsem byl právě v Japonsku v klášteře a dělal jsem tam zenový meditace a vlastně mě vůbec nenapadlo, že to je vzájemně inspirovaný. Já jsem si tak nějak myslel, že to je jako v fozovkách náhoda, ale tohle propojení mě nenapadlo, že vlastně i... To není takový... samozřejmě, že jsou tady určité období, že i v těch klášterech, zvlášť těch klášterech, těch meditativních řádů, těch kontemplativních řádů, jsou trapisti a karmelitáni a tak dále. Nějaký typ té kultury meditace byl a je podobný. Ale je tady i ta přímá skutečně a u nás teda bezprostředně, já jsem měl to štěstí, že jsem v tom Japonsku narazil na toho otce Kadovakiho a že jsem ještě za bolševika dokonce byl ve východním Německu, do východního Německa tajně jezdil ten jezuita Enomil Lassalle, který prostě odjížděl z Japonska na určitou dobu a dával na několika místech světa ta zenová cvičení. No a tam jsem se to naučil a potom jsem pozval toho Kadovakiho a v Břevnovském klášteře, tam na Břevnovští mniši tady prostor, a tam vlastně jsme to cvičili za jaksi supervize toho otce Kadovakiho, no a z toho vzešla ta generace těch lidí, kteří to dneska dělají. Ta sestra Denisa Červenková, jezuita Petr Vacík a všichni ti moji žáci, tak tam to začalo. Takže to má skutečně tu přímo tu japonskou inspiraci. No a teďka na ta cvičení, na tu tichou meditaci, které se dějí pravidelně, teďka teda bohužel to nemůže být, i u nás v kostele dole v kryptě, tak a vedou to ty sestry karmelitky, tak na to začali chodit i ty čeští buddhisté a tady několik buddhistických klášterů a ti mniši začali chodit i na ty naše cvičení a naopak zase ti naši chodí tam, no a vidí prostě, čím se mohou vzájemně inspirovat, že pro ty evropské buddhisty
je ohromný objev, že vlastně křesťanství může dát také něco takového. I v rámci křesťanství něco takového je. A jsou vlastně rádi, že nemusí si jenom hrát na Asii a to, co získali od těch asijských mistrů, že mohou pěstovat prostě v tom kontextu naší vlastní kultury. To je super, to se mi moc líbí. A já mám poslední téma, na který se ptám každého hosta, a je to téma smyslu života. A já bych se chtěl zeptat vás, jak nazíráte vůbec téma smysl života, co je smysl života, nebo co vaše životní zkušenost ukázala, že by ten smysl mohl být? Uf. Tak můžeme projít několik tisíc let dějin filozofie a spiritualit, ale jestli se mě ptáte čistě osobně, že, takže já si myslím, že je to hledání moudrosti. Jako ty, když bych měl jmenovat největší hodnoty, o kterým mě v životě jde, tak jsou to ty tři božské cnosti, ta víra, naděje a láska. I v té knížce, kterou teďka teda jsem nebo dokončuju, Odpoledne křesťanství, tak říkám, víte, Bůh je nepředstavitelné tajemství, ale kde je Bůh v našem světě přítomný, tak to je v té lidské víře, naděje a lásce. Kde je víra, naděje a láska, tam je Bůh. To není jenom, ano, je to také cnost, čili cnost musí být svobodná, je tam ta lidská svoboda, ale zároveň je to dar, je to ten dar milosti. Je to setkání božského a lidského. Křesťanství je vlastně tohleto velké paradoxní setkání božského a lidského. Božskou a lidskou stránku má církev, mají svátosti, má Bible a tak dále. No a i tyhle ty cnosti, víra, naděje a láska, tak je tam ten dar, to božské, ale zároveň taky to lidské, je to taky lidská cnost, lidské sebepřekročení. Takže tahle ta vzájemná kompatibilita té víry, naděje a lásky, a já se snažím o tomhletom přednášet, psát, že víra není jenom nějaké náboženské přesvědčení, to nejsou nějaké názory, to je existenciální postoj člověka, taková ta pradůvěra. Názory, to je další věc. Že naděje, to není optimismus, to je prostě taková ta veliká síla vydržet i tam, kde věci nebudou lepší a lepší. Že u nás se říká v Čechách, že optimista je člověk, kterému chybí informace. Pod optimismem si často myslíme jako takovou tu naivní iluzi, že všechno je růžový brýle, že ano. Lepší a lepší a tak dále. A ta naděje je ta síla vydržet to, i když je to horší a horší, jako třeba v čase covidové. No a stejně tak ta láska není jenom nějaká emoce, ale je to to sebepřekročení, to sebedarování a plné přijetí druhého. Takže ta víra, naděje a láska, to jsou ty tři věci. No a potom to, aby to v člověku zrálo, tak to je ta moudrost, kterou usiluje filozofie a ví, že nemůže jaksi vytvořit člověka, který řekne, já jsem moudrý, protože to by byl sofista, proti těm se Sokrates vymezoval, že on není mudrc, on není sofista, on nemá jaksi ve své režii tu moudrost, ale stále ji hledá a velmi ji miluje. Proto filozofos je ten, který miluje moudrost. Tak já si myslím, že člověk by měl být zároveň teofil, to znamená, který miluje Boha, ale také ten, který miluje moudrost. A ono je to vlastně dvě slova pro jednu věc. Super. Já vám strašně moc děkuju za rozhovor. Moc si toho vážím. Co byste skázal právě lidem, aby měli tu naději? My jsme tím začínali, tak já bych tím rád skončil. Teďka nás asi v Česku čeká nějaká pravděpodobně čtvrtá vlna. Asi bohužel zemře hodně lidí, tak co byste skázal mým posluchačům, jak tuhle těžkou dobu překonat?
No, chce to jednak trpělivost. Jo? Trpělivost není pasivita, že se člověk vykašle a jenom čeká, ale že je schopen prostě, je schopen se nevzdat, jo? Je schopen čelit frustraci, nemá rychlé odpovědi, příliš takové zkratkovité reakce. Ta trpělivost, jo? Toho rybáře, který sedí a čeká v tichu v meditaci, nechává věci přijít, jo? Takže tu trpělivost to asi budeme moc potřebovat, no a potom tu víru, což je jiná stránka tého, že víru nejenom jako nějaké přesvědčení, ale jako tu pradůvěru. To je něco, co strašně potřebujeme, co si nesmíme nechat vzít. Neple si to s iluzí. Jo? Víra potřebuje taky kritické myšlení, jestliže mluvíte, a to je další možná, kde se rýmujeme, že jo, kde jsme setkali, často mluvíte o tom kritickém myšlení a konec konců dva velcí papežové nedávné minulosti, Jan Pavel II. A papež Benedikt mluví o tom, že víra bez myšlení, bez kritického myšlení, bez rozumu může být nebezpečná. Může se stát fanatismem, bigotérií a tak dále, to známe taky v tomhletom světě, ale že ta racionalita, ten pouhý rozum, který nečerpá ty morální a spirituální zdroje, které vycházejí z toho pramene víry, tak je taky jednostranná, taky může být nebezpečná. Takže to spojení vlastně víry ve smyslu té pradůvěry a toho kritického myšlení a toho stálého hledání moudrosti a ptá a otázek popravdě, to jsou věci, které musí jít nějakým způsobem spolu. Tak to by bylo to moje přání. Super, myslím, že to byl moc hezký konec. Díky za to. Děkuji ještě jednou za rozhovor. Děkuji divákům, že nás poslouchali. Ještě když počkáte, tak vám dám malý dárek od Audiotéky. Děkuji, mějte se krásně a u dalšího dílu já se těším na slyšenou a na viděnou. Zdravím vás a všechny diváky. Ahoj přátelé, jsem moc rád, že jste tenhle díl s Tomášem Halíkem sledovali. A zde je slíbený dárek od aplikace Audiotéka, kde si můžete stahovat audioknihy. A na tento měsíc jsme vybrali 8 českých audioknih, na které dostanete slevu 25% a všechny jsou od českých autorů. Takže na první místo dávám hnedka knihu od Tomáše Halíka Stromu zbývá naděje. A na druhé místo dávám knihu mého dobrého kamaráda a opakovaného návštěvníka podcastu Deep Talks Tomáše Šepka. Ta kniha se jmenuje Nebe nad Jemenem, je to jeho poslední kniha z jeho zkušeností z Lékaři bez hranic v Jemenu. Já jsem byl na jím křtu, strašně moc doporučuji. A na třetí místo dávám knížku Ládi Zibury Prázdniny v Evropě. A taky doporučuji všechny jeho knížky od Ládi Zibury. Měli jsme ho několikrát na konferencích a taky byl hostem Deep Talks. Na čtvrté místo dávám audioknihu Ester a Josefíny Terapie s dílením komplet. Je to takový návod na současné vztahy v online světě. Promluvá tam i párový terapeut Honza Vojtko. A já jsem měl tu čest být na terapii s dílením live naživo, což dneska úplně možný není. Takže rozhodně doporučuji, pusťte si aspoň audioknížku Terapie s dílením komplet. Na další místo dávám knihu, kterou jsem doporučoval několikrát. Je to kniha Osudy od Arnošta Lustiga, která je přímo namluvená samotným autorem. Je to autobiografie. A Arnoš Lustig tam mluví o svých zkušenostech a o svém dětství v Praze v Libni. Potom je tam velmi silná část o jeho životě v Terezínském ghettu a potom o transportě do Osvětimi. A ty témata tam jsou velmi silný, těžký, ale zároveň Arnoš Lustig na vás dýchne velmi silnou pozitivní energií. A za mě to je nejsilnější audioknížka. Rozhodně doporučuji, pokud jste ještě neslyšeli Osudy od Arnošta Lustiga. A na další místo dávám další českého autora a takovou klasiku Jaroslav Hašek Švejk komplet. A je to audiokniha, kterou myslím, že by měl každý Čech znát. A já Švejka jsem měl vždycky rád jednak jako film, nebo jeho filmové zpracování, ale ta knížka má spoustu historek navíc a je fakt super. Takže doporučuji Švejka, mě osobně to dělá velkou radost. Na další místo dávám jednu z mých nejoblíbenějších českých knih
novodobých knihu od Jaroslava Rudiše Národní třída. A na poslední místo dává knižku od Víta Samka, která se jmenuje Bulbem záchranáře. A je to kniha, která je velmi zábavná, vyšla nedávno. Rozhodně doporučuji Bulbem záchranáře od Víta Samka. Takže těch 8 audioknížek: Tomáš Halík, Tomáš Šebek, Láďa Zibura, Ester a Josefína, Arnoš Lustig, Jaroslav Hašek, Jaroslav Rudiš a Vít Samek. Tak jo, mějte se krásně, nezapomeňte dát kód Petr25 a já se těším u dalšího dílu. Ahoj.